Mně se líbí ta barva. To bude asi stejný typ, akorát jiná barva. Ty si pamatuješ, že brzdová kapalina, voda do ostřikovačů, voda, olej. Je to bomba. Že se sem leze úplně blbě. Hele, kožený ten. Ale tady to se mi líbí, to zkousení prostě, to je... A bude 2 miliony jenom. Jenom? No, počkej, ale jako jenom, ale ono to fakt jenom. No. To jsem čekal víc. 2 míče, no. Ale je to automat. To je no... Ale má to pádlo. Nařazení. Jo, můžeš přepínat. To je zvuk třeba. Jo, to má na to 23 000. Ale to je znamení, že to je úplně ta sedačka nastavená akorát na mě. I na pedál, jo, i ve škole. Jenom možná bych si to dal ve škole, když nahoru. Jako je to zážitek, ale že bych to měl to radši tamhle toho čípa. To je strašně nízký. Ale je to příjemný, jak je to, tohle je vyšší. Jo. Jakože že si prostě takhle jako nařízení to je... Jo, hodinky, jo. Já to nemyslím, ale však se nepříjemně řídí takhle. Nemůže se opřít takhle. Koukni se na to zpětně. Tam nic nevíš. Tam nic není, to je jenom designovka.